piči. Čo sa kej kurva deje? Klid, klid, kone, klid, klid. Mamo, ty vole. Tady mám takovou bouli a bolí to. Pane bože! Co se kurva děje? Pane bože, on umírá! Cože, když o co jde, když je to jenom ta sraná blbá boule, mámo? Pane bože, rychle do okna! Ježiši Maria, pojď, ty mi umřeš! Ježiš, mámo, kurva, už začíná také pak stresovat, kurva! Ne, neříkej mi kurva, promiň, kurva! Tak pojďte, paní... Pane bože, rychle do okna, pojďte, on umře! Ježiš, mámo, nedvě... Ježiš, Maria, to jsou krete! Když jsem kurva furt tady do píči. Nemusí se bát, nic se nestane. Co by se kurva mělo stát? No nic, nic. Běž si sednou na chodbu. Pane bože, řekněte mi to, umře nebo ne? Umře nebo ne? Paní Galecová, klid, možná to může být ono, ale nemusí, že musíte jít na vyšetření. Pane bože, ježiči, ježiš, pane, já umřu. Já nechci, abys umřel, já nechci. Ježiš Maria, mámo, když o co jde? O co jde? Klidu, když nemám ani výsledky. Víš, jak to dopadá? Mě že všichni necháte, já tady budu sama. Tak jo, v pohodě, já už asi pak umřu, že jo? Nemluv takhle, neumřeš, budeš zdravý. Tak takhle nemluv, kurva, čičo. Neříkej mi čičo, hajzle. Hej, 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 what's up, kde je ten mental? Čau, čau, čau. Ježiš, to je mental. To jsou mentálové. Ježišmarja, to je postura. Jo, pane, chalet, musíte ještě bez trička. Ježišmarja, tak striptiz. A vás ten smích přejít. Proč je tvoje? Protože možná chcípneš. Cože? Kecám. On umře, on je tu nechá, ten hajzl. Ježiši Maria, mámo, v klidu. Paní Karlecová, běžte. Běžte chvilku ven, běžte ven. Shit. Píči! Je to v pohodě, my jsme se, že to je fakt ten cancer a máte tady jenom velký zánět, slinný žláz. Tak to je dobrý, ne? Jako jo, ale třeba se to může stát, že se to může pokazit tak moc, že už nebudete mít nikdy sliny a budete v hajzlu. Wow. Aha. Já chci ten cancer zpátky. Paní, maminko, vládi, pojďte tady. On umřel, že je mrtvý, kdo se obdobila o syna? Kotě, hysterický, uklidni se, bo ti propleskám jak sračku. Ježi, co ty to říkala, drž hovo, ty jsi viděla. Pane bože. Já jsem věděla, že bude v pořádku. Co jsi mě tady stresoval, ty blbečku? What? Já jsem mohl mít cancer a držel jsem hubu a ty tady hysterčila. On si mi pejšlí, to je hajzl. Cože? Co se kurva děje? Ježiši. Běra ti, jestli se neuzdravíš. Jak to mám kurva ovlivnit? Když jsem mohl dneska umřít málem. Jo, ale ty tak hysterčíš, ty debile. Mamo!